Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v F1 2021 za Tatra F1 týma. Vítám vás téměř v polovině třetí sezóny. Utíká nám to neskutečně a čeká nás velká cena Velké Británie na okruhu v Silverstoneu, domácí závod pro Landa Norrise. Takže věřím a doufám, že se mu tam bude dařit, ale věřím a doufám, že se tam bude dařit také mně. Máme za sebou Red Bull Ring, pro mnohé z vás i pro mě velice oblíbená trať. 6., 7. místo jsme tam zvládli, bojovali jsme v průběhu celého závodního víkendu, nedařilo se úplně ideálně ani mně, ani mému parťákovi. Nakonec jsme nějaké ty body alespoň sklidili, ale věříme, že do Silverstoneu na tom budeme zase o trošičku lépe. Všechny vás tady ještě jednou zdravím a vítám, díky předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky každému. No a my už se z oddělení Aera z našeho aerodynamického tunelu přesuneme dále. A sice do oddělení marketingového, protože tam máme nějakou situaci, nějaký problémek k vyřešení. A o co se tady jedná? Marketingové oddělení se snaží vyjednat si jakoby vyšší budget, vyšší rozpočet a jakoby uvádějí, že by větší množství peněz umožnilo investovat více do našich sociálních sítí a podcastů a vlogů a rozšířit tak prostě naše působení na sociálních sítích. Pokud to přijmeme, týmová sláva 500, bude nás to stát 20 000 dolarů, pokud odmítneme, nestane se vůbec nic. Já myslím, že 20 000 určitě můžeme investovat, 500 bodíků je pěkných, takže zamakejte na sociálních sítích, akceptuji, přijímám. Co se aktivit týče, tak tady máme 3 tentokrát, máme tady sice 2 volné dny, ale nemá v podstatě smysl tam dávat to aero team building, protože tam už máme úplně veškeré upgrady hotové, takže tam nemáme co dělat. Takže nemá smysl za to ani těch 5 000 utrácet. Budeme tady mít trénink pro Norrise, nějaké to promo, týmová sláva a drobné zlepšení morálky pro oddělení šasy. Pokud vás zajímá aktuální stav součástek motoru, jak jsem na tom, tak na závod už jsem měl tedy komplet druhou sadu a na tréninky se vracím k sadě první, abychom to vyždímali ještě trošičku více, ale na minulý závod už jsem dal komplet druhou sadu. Některé druhé už jsem použil dříve, ale některé tedy v minulém závodě poprvé, takže většina jich je čerstvých a doufejme, že nám nehrozí nějaký technický problém. Snad to bude v pohodě. Převodovka má za sebou 2 závody, 22% poškození, takže také zatím OK. Tady pohled na celkové pořadí, kde Verstappen vévodí této sezóně před Norrisem, kterému trošičku utekl po minulém závodě. Hamilton 3., potom Gasly, Perez, Bottas, dvojice McLarenu a pro mě 9. místo, trošičku jsem se konečně vyhoupl. Z té 10. příčky, no a Red Bull na čele i v poháru konstruktérů před Mercedesem. Těsně za nimi jsme my a potom Ferrari, McLaren a zbytek. Docela fascinující, dámy a pánové, tady se dá zpětně v té historii progresu těch jednotlivých týmů podívat i do historie a podívejte se na ten graf, jak vypadá v první sezóně, ve druhé sezóně, prostě celkově velice vyrovnané, by se dalo říci, napříč všemi týmy a podívejte se na ten obrovitánský skok ve třetí sezóně, ale obrovitánský skok, kdy se tady vytvořily mega rozdíly, a rozdělilo se to víceméně na dvě takové zásadní poloviny, což je velice zvláštní a velice zajímavé a ty slabší týmy nestíhají. Předpokládám, že když po druhé sezóně nebyla změna regulí, že je velká pravděpodobnost, že na následující sezónu ta změna regulí přijde a to asi zase hodně zamíchá pořadím a výrazněji to ublíží těm týmům z horní poloviny, protože budou muset adaptovat obrovské množství součástek na rozdíl od těch týmů slabších. Takže pro čtvrtou sezónu by se to zase mohlo celé promíchat, ale uvidíme. Teď nás čeká velká cena Velké Británie. Pojďme dokončit ten selhaný upgrade motoru, který nám předtím selhal. Bude nás to stát 721 bodů, ale nestihneme to do dalšího závodu, mělo by to být až na Maďarsko. 1485, tady už myslím, se nám nepodaří do ničeho investovat, protože všechny možné upgradey. Pozor, tak máme tady přece jeden, který si můžeme dovolit, takže ještě upgrade šasy za 841 bodíků a tam i bez uspěchání to stihneme do dalšího závodu, takže to by bylo pěkné, přes 119% šance na selhání, takže při naší smůle to opět selže,
ale teď už jsme vyčerpali vše. No a pojďme to posunout dále. Ještě tam budeme mít nějaký přísun bodíků, takže možná nám to bude stačit. A hotovo, upgrade motoru dokončen, máme 936 bodů, pojďme se pro jistotu ještě podívat, jestli někde nahoru, někde, tam skutečně není něco s velkou slevou, něco, co bychom si mohli do 1886, tak to asi neklapne. A to je, myslím, úplně poslední zbývající, který nemáme. Tím pádem dokončil se nám ten jeden upgrade motoru. Tento je drahý a to je, myslím, vše také. Takže už jenom oddělení spolehlivosti, převodovka 1800 a zde 1400 turbo. No a teď už to doklepneme a doufejme, že i to šasí se zvládne, paráda, trénink pro Norrise a jedeme do Británie. Pozor, pozor, pozor. Vidíme tam slunce na závod, ale vidíme tam hustý déšť na kvalifikaci. Pojďme se podívat detailně, doufám, že to uvidíme. Tak to vypadá, že v průběhu celé kvalifikace bude masivně pršet. Velice silný déšť a asi od začátku Q1 až do konce Q3. Na závod by to mělo být potom v pořádku, i když ty šance na déšť se postupně potom dost zvedají, zvlášť v závěru, tak ne natolik, aby asi pršelo z toho. Takže uvidíme. Na pozor, pozor, Alfa Tauri jde postupně vzhůru. Dlouho to vypadalo, že ty poslední čtyři týmy se prostě nepohnou ani o kousek, ale od Azerbajdžánu jde Alfa Tauri nahoru a pořizuje upgrady a stahuje Williams. A brzy se přesně dostane, to tak vypadá, tak uvidíme, kam bude jejich cesta pokračovat. No a je to tady, dámy a pánové. Typické britské počasí. Je zde a startuje nám kvalifikace, máme za sebou parádní tréninky. Slunečné počasí ve všech třech částech. S vozem se jelo velice, velice dobře, pocity solidní, ale teď kvalifikaci podmínky naprosto odlišné. Jak vidíte, máme na voze modré pneumatiky, čili ty full wet, plně mokré pneumatiky do těch extrémních podmínek. Silný déšť a měl by být jak v Q1, tak v Q2, tak v Q3, jak vidíte. Takže myslím si, že zkusme ještě počkat na ten čas, co uvidíme. 15 minut, žádná změna. 30 minut, žádná změna. A dále? Žádná změna. Takže skutečně, ať už se probijeme do jakékoliv části kvalifikace, nečeká nás nic příjemnějšího, takže nezbývá nám, než se vrhnout na trať. Šílené podmínky, velice náročné podmínky, zatím 16. místo. Tak pojď. Téměř sekunda k dobru, ale téměř žádné zlepšení pozičně. Další zlepšení, ale asi to nebude moc platné. Nebylo. Stačilo to ale na postup do Q2. Valtteri Bottas zajel nejlépe, Norris pátý. A kdo pak nám končí a nebude pokračovat v této deštivé kvalifikaci? Stroll, Giotto, Giovinazzi, Latifi, Schumacher, Mazepin. Žádné překvapení. První pokus Q2. 11. místo. Pojď. Musíme dát 9. místo. Já už opravdu asi končím, protože tohle je něco neskutečného. Kvalifikace končila, byl jsem 9. Kvalifikace skončila a jsem samozřejmě jak jinak než 11. Není možné se dostat do té zatracené, zpropadené, neskutečné Q3. Norris opět druhý. Domácí fanoušci i přes tu nepřízeň počasí budou tančit, skákat, skotačit, radovat se, protože britská dvojice Hamilton Norris je na prvních dvou místech, ale rozhodovat se bude teprve v Q3 a tam už se já nepodívám. The 3.6 miles of the Silverstone circuit in Great Britain is hallowed ground to the Formula One faithful. We have 18 corners that wrap around this former World War II airbase and some good passing opportunities at the end of the DRS zones. Anthony Davidson also joins me in the commentary box today. Let's discuss Red Bull. No jak vidíte, po dešti není ani památky. Mraky se rozehnaly, trať je suchá, na vozech připraveny, pneumatiky do suchých podmínek,
Všichni budou mít volnou strategii díky dešti v kvalifikaci. A co penalizace? Tak Hamilton nám zmizel z první dvojičky. Nahradil ho Max Verstappen, ale Norris se tam udržel, takže druhé místo pro domácího jezdce. Mercedesy za nimi, třetí, čtvrté místo. Gasly pěkně pátý. McLareny zde vidíme. A bohužel žádné penalizace mě neposunou trošičku výše, takže 11. místo. Lundgaard 14. Tsunoda 15. Tady Williamsy, no a vzadu tradičně Alfy a Haasy, které nestíhají vůbec. Co strategie na závod? Všichni budou startovat na čerstvých pneumatikách, na rozdíl od běžných závodů, kdy se používají ojeté sady z Q2. Takže pojďme na to mrknout. Měli bychom údajně zvládnout podle všech propočtů jednozastávkový pitstop s použitím měkčích sad. Stejná situace ale byla i v Rakousku, kde také nám to hlásilo, že úplně v pohodě podle propočtu jedna zastávka červená žlutá, přitom nebyla šance. Nebyla šance. Opotřebení naprosto extrémní, takže upřímně nevím. Přiženou se nám tam mraky, ale nebude nám pršet. Minule nám ta prohozená strategie nepřinesla úplně extra ovoce s tou žlutou na úvod. Zkusíme prostě podle toho, co nám hlásí tým, dát červenou na start, odjet co nejlépe, získat si nějaké pozice a potom uvidíme, co se bude dít podle nějakých případných safety carů, pokud budou a podobně. Takže dáme to tentokrát takto. 12 kol. Necháme to takto. Necháme to takto, asi si myslím. To je myslím úplně jedno, to jedno kolo, to už se můžeme potom rozhodnout přímo na trati, jestli počkáme trošku déle nebo méně, já myslím, že těch 11 bude akorát. Takže to bychom měli strategie naplánovaná a uvidíme, co jestli kolem nás, držte palce, jdeme na to. Červená světla se rozsvěcují a stejnou barvu mají pneumatiky úplně všech jezdců kolem mě a je to tady závod od Startoman. Velká cena Velké Británie je v plném proudu, já se tady pokusím někde vměstnat. Nepovedlo se získat žádné pozice, teďka by to ideálně chtělo přes vnějšek, což se mi nepodařilo tam dostat, Alonso si to dobře pohlídal. Vím moc dobře, že teďka tady bude mít mnohem výhodnější pozici. Útočí tím pádem na Leclerca, já se pokusím využít toho, že on je tam ve špatné pozici a budu tady mít lepší rychlost, ale Alonso asi bude chtít útočit zpět. Pojďme zkusit využít slipstreamu Leclerca, bychom tu pozici udrželi. Vepředu se nám tam také masivně bojuje. A to byly oba jezdci Mercedesu a Perez, jestli jsem viděl dobře, kteří tam sváděli tuhou bitvu. My se teď musíme držet té skupinky. Desátá příčka. Teď tady bude trošku rozdíl proti kvalifikaci a Leclerc. Málem jsem byl v něm. A tady opatrně na Gosbeckec a uvidíme, jak to tady půjde teďka. S plným vozem paliva, ale bez deště. Bylo to natěsno. Mám teď dobrou rychlost a mohl bych to tam zkusit poslat, asi bych měl, ale Leclerc perfektně na brzdy. To udržel, tady už ale musím za každou cenu zaútočit. Musím být teď agresivní, pokud mám šanci získat nějaký výsledek. Leclerc se to tam snažil udržet zuby nechty. Roztočil se tam mírně a ztratil tím trošku času. Přede mnou oba McLareny, které musím okamžitě dostihnout, protože brzy bude možnost využívat DRS. A musím se účastnit tohoto vláčku. V opačném případě jsme v průseru. Takže pojďme využít úplně všechno, co máme k dispozici. Baterii ježdí mat na maximum, McLareny ujíždějí. Nějak jim nestíhám. Ale to se snad změní. Bohužel spolu nebojuje nikdo před námi teď. To nám moc nepomůže. Pojďme. Ne, tohle je zásadní rozdíl mezi naším vozem a vozem všech našich soupeřů, kdy oni tady v podstatě jedou na plné koule na osmičku.
bez toho, aniž by povolili plyn. A to my si vůbec dovolit nemůžeme. Ztrácíme tady. Přesto se nic přede mnou a pokusím se útočit, kdykoliv bude příležitost. Verstappen na čele s výrazným náskokem už, ale vypadá to, že Norris si pohlídal druhé místo. Což je skvělé na domácí trati. DRS se bude moci používat. A vypadá to, že já také. Ujeli jsme Leclercovi s Alonzem. DRS sklopeno, ale situace, která se opakuje téměř závod co závod. DRS je tady v podstatě úplně k ničemu, protože všichni jsou v takových rozestupech, že nikdo nemůže zaútočit na nikoho. A tak se celé startovní pole drží takto pohromadě a nebojuje spolu. Což je trošku škoda, ale bohužel tak to je to letos naprogramováno. Proti Jevě na 2020, kde se mnohem více podle mě bojovalo a předjíždělo a nastávaly různé zajímavé situace. Ale ono záleží také na štěstí a na spoustě věcí. Jsme teprve ve třetím kole, tak doufejme, že to bude super závod. Snažím se to tady ždímat, to bylo na milimetry. Zkusil jsem to tam, teď tady ale útočit nemůžu. Pozor, žluté vlajky, někde se nám něco děje. Nějaká kolize nebo předčasné odstoupení ze závodu, uvidíme. Vypadá to, že to je snad něco, co se děje za námi. Zatím nemáme nic zhlášeno. Drobný smyk. Pojďme. Další příležitost. A pokusím se ale počkat tady a pokusit se o útok až do té pomalé levé. To bude natěsno. A povedlo se. Povedlo se, ale nesmím ztratit DRS, to je klíč při těchto soubojích, když jste v nějakém DRS vláčku. Musí vám ten útok vyjít tak, že se musíte udržet do sekundy. Zajezdcem před vámi a to se mi nepodařilo. Bohužel, už je to přes vteřinu, teďka samozřejmě v těch pomalých sekcích možná na chviličku budu pod, ale v detekční zóně to bude asi špatné. Je to tak, DRS nemám, bohužel, dlouho to tam vypadalo na 9 desetin. A teďka budu pod neustálým útokem jezdce za mnou a všichni před námi nám ujedou. Protože na rozdíl od nás oni prostě nebojují. A to po celý závod a to je to, že můžou jet neustále plným maximálním tempem. Jakmile se vám vzdálí ochloupeček, není šance je dohnat. Zatnu zuby, ale Sainz by měl vzít rozum do hrsti a jet společně se mnou. Stále se marně snažím docvaknout za skupinko přede mnou. Jedu úplně na krev, ale nedaří se. Držím za sebou alespoň jednoho jezdce McLarenu. Ona to není moc velká útěcha. Skupinka přede mnou se vzdaluje postupně. Pomáhají si DRSkem. Okay, some information on Perez. They have an issue with their car. They're going to be slow. Perez má nějaké problémy se svým vozem, zatímco já jsem se tady málem rozsekal. Tak další problémy pro Pereze, tyhle ale nevypadají jako nic závažného, respektive měl by být pomalý, ale měl by pokračovat v závodě. Tak uvidíme a Perez by měl být, myslím, v té skupince jezdců přede mnou. Mohl by je tam teď trošku zbrzdit a mohli bychom toho využít, abychom se docvakli za ně. Takže teďka do toho musím rád úplně všechno. Blíží se také pitstopy pro nás i pro většinu jezdců, protože to vypadá, že tady budou mít všichni úplně stejnou strategii. Vidíme, že to trošku brzdí ty jezdce přede mnou, to pomalé tempo Pereze, ale
nějak výrazný rozdíl to není. Já myslím, že teďka s DRSkem se oba přes něj dostanou. Doufejme, že Perez bude bránit co nejvíce bude moci. A přede mnou nejsou vlastně oba jezdci McLarenu, co to kecám. Tam je Gasly. Jeden z McLarenů je za mnou. A bohužel Gasly už se přes Pereze dostal a tady si s ním naprosto v pohodě poradí i Ricardo. Strašte se! Nepovedlo se. Perez udržel pozici a teďka toho musím využít. Tady nemá kde předjet. Až po této sekci. A to by mohlo být DRS pro mě. Je to tam, je to tam a musím dopředu, ne. Protože teďka bude brzdit Perez mě. Musíš to už tě, udrž to ještě, kámo, prosím. Čeko to zvládne, já mu věřím. Nezvládl to, bohužel. Teď už je před ním. A teď to tady zbrzdí masivně mě. Zase bude Ricardo tam, kde byl, protože teď se přes ním nemám kudy dostat. Hra, že bych mu to tam prostě na drzovku poslal tady, sorry kámo. Tohle je moje jediná šance ještě s tím závodem něco udělat, protože pokud mi zase Ricardo ujede z DRS dosahu a už mi zase to prase z DRS dosahu ujelo, to snad není možné, co ty McLareny dělají. Jaké tempo mají. Mrknutím oka zase získal několik desetin a zase je to všechno váhy. To snad není možné, tak ani Perez mi nepomohl. Tady už nám nepomůže ani svěcená voda. Mám DRSko, to by mohlo být klíčové. Nicméně teďka vlastně bychom měli do boxu. Jsme v 11. kole a pozor, Daniel tam jede také. To bude natěsno. A není tam sám, hromada jezdců v boxech. Snad nás tam mechanici nějak nezdrží, naopak snad věřím a doufám, že odvedou rychlou práci. Snad tam není taky Norris, on tam je Norris. Ne. Norris tam není. Přezouváme, rychlovka, pánové, ne, srte mě, rychlovka. Nepovedlo se, ale nestratili jsme. Čas solidní. Zamáváme safety caru. A jsme zpátky na trati na 11. pozici. Daniel před námi a teďka před ním volno. Teďka bude mít problém se bránit bez DRS. Za námi jezdci, kteří ještě nebyli v boxech. Pojďme aktivovat systém DRS. Vidíme se tady, kdo bude vymýšlet strategicky. Já si myslím, že vůbec nikdo nic. Že akorát druhá polovina jezdců zajede okolo později. Já ho teď nechci moc předjet, protože pokud ho předjedu, tak on bude útočit vzadu a budeme se brzdit. Já bych tak ideálně jel jako za ním. Využíval DRS pokud možno. Teď tady máme ale pit stopy zbylé a třeba nám ten undercut vyjde. Jeli jsme teď poměrně rychle na čerstvých pneumatikách i s DRSkem, takže možná, že třeba k někomu bychom se mohli přiblížit. To uvidíme za malý moment. Grnantu, kdo vyjíždí? Tady je Gasly před námi na 5. pozici, kterého jsme dostáli, myslím, oproti pitstopům. Zatracený obrubník, na který jsem najel. DRSku ale ještě budu mít. A musíme se docvaknout a udržet se s Gaslym. Norris před námi o 3 vteřiny. Teďka ještě třeba nebude mít ty pneumatiky v úplně ideální teplotě. A mohl by na tom být hůře. Pojďme se zakousnout. A pádit ku předu. Jsme v polovině závodu, pit stopy jsou pravděpodobně všechny za námi, pokud nevyjede nějaký safety car. Nebo se nestane nic neočekávaného. Uvidíme, jestli se to tam někdo třeba ještě neodložil na pozdější fázi, ale myslím si, že ne. A pochybuju, že by někdo startoval z těch důležitějších jezdců na té tvrdší sadě. Tady tohle DRSko je velice efektivní na této rovince. Tohle mi pomůže. Ke Gaslymu se přiblížit. No a Norris by tam mohl obtěžovat ten Mercedes a mohli bychom je dotáhnout. Alespoň v to doufám. Pojďme. Člověk to nesmí nikdy vzdát, i když se mu sezóna nedaří.
I když výsledky nebývají, kdo ví jak skvěle, je třeba bojovat v každém závodě o co nejlepší pozici. Jakmile to člověk zdá už tak nějak vnitřně, tak to k ničemu lepšímu nepovede. Ricardo nemá DRS, to tak vypadá. Gasly přede mnou také ne. A ten Mercedes zdá se brzdí Norrise. Alespoň mi to tak připadá. 2,3 je to teď momentálně, takže to musíme sledovat. Ten rozestup mezi námi a tou skupinkou vepředu. Tak musím využívat baterii co nejvíce je to možné. Teďka tady mám masivní slipstream od Gaslyho a to mě zpomalilo. Protože jsem ho dojel tak, že jsem do něj málem napálil. Tady mi zase ale poskytne DRS. Tady už ale budu muset před něj. Snad nebude dělat nějaké problémy. Zpětný útok možná tady. A vypadá to, že Norris a ten Mercedes zdrhají. Bylo to 2,3, teď je to 2,7. Takže spolu nijak nebojují. Já jsem se dostal na pátou pozici a Gasly ho teď musím udržet za sebou. Ten bude nebezpečný, nepříjemný, bude útočit. Norris nestíhá také, Norris nestíhá na Hamiltona. Bojujeme dále. Ricardo teď musí zlobit Gaslyho. Mírně stahuju, mírně stahuju. Jen tak dále. Na těch žlutých se mi jede lépe než na těch červených. I když jsem to zakřikla, teďka to se mnou pěkně škublo. Ale držím to a hlavně držím Gaslyho nad sekundu, což je taky důležité. Nejrychlejší kolo. Nejrychlejší kolo. A jde to dolů. Tak teďka solidní tempo, ale abych ty pneumatiky nesežvíkal příliš. To by potom mohl být průser, ale teď mi nic jiného nezbývá. Musím do toho dát všechno. Já nechci jako úplně přes Norrise, protože toho nemůžu obrat do důležité body do šampionátu. Ale pokud bych měl tempo na to dostat se před něj a pozlobit Hamiltona, tak by se mohl dostat třeba Norris i před něj. Když by ho tam nějak trošku zbrzdil nějakým soubojem. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí, ale už je i Hamilton po 2 vteřiny, takže pojď. Ještě kousek. A budem je mít. Gasly mu jsme ujeli, 17. kolo, teďka to utíká velice rychle. Tam dojíždíme asi nějakého okolistu, pravděpodobně ano, máme tu modré vlajky. A teďka pozor! Já jsem myslel, že to je Hamilton a to je Norris, který se tam zasekl úplně extrémním způsobem za Mazepinem a Hamilton toho využil a zdrhl. Tak tady klíčová situace, možná další okolisti. Ne, co to je? Kdo to je? To je Hamilton. To je špatné, protože Norris se ho držel s pomocí DRSka a teďka ho mám sice před sebou. Ale Hamilton, tomu to vyšlo skvěle s Mazepinem a Norris už ho tam měl potom v Megadze v Beckett a pořádně se tam za ním zasekl. No a teď uvidíme, já s ním opravdu nechci a nemůžu bojovat, nemůžeme se tady v rámci týmu obírat o čas, ale vypadá to, že nemá takové tempo, abych ho nějak jako jenom si smlsnul a předjel a bojoval s Hamiltonem, ale že bych musel extrémně bojovat s Norrisem, takže tady možná budu muset zvolnit, jet za ním, šetřit pneumatiky a neútočit. No, to bude zajímavé, strategicky těžko říct. Nějaký pit stop, 10. bych se vynořil na červených, to asi tady by nemělo smysl úplně v tuto chvíli. Podívejte se. Už jsem docvakl Norrise výrazně. No budu muset před něj, Protože v opačném případě Hamilton zmizí, teď je to stále kolem 2 vteřin. Kámo, pokusím se ho zbrzdit. Drž mi palce, jdu na něj. Věřím, že mám na to, aby ho dotáhl, ty vole, teďka to narostlo nějakým zázrakem na 3 vteřiny.
Když ještě před chviličkou to byly dvě. Tak to je... Ne, to počkat. To je Bottas, to není Hamilton. Nejrychlejší kolo, Hamilton je přede mnou o vteřinu a půl. Tak jak to vypadalo celkem beznadějně v tom úvodním stintu a prostě... Neměl jsem tempo a nedokázal jsem se těch jezdců držet a pořád mi pomaličku poloučku ujížděli, tak teďka na těch žlutých je to solidní, jenom to nepodělat, jenom to nepodělat. Nerozsekat ty pneumatiky, máme 7 kol do cíle a Hamilton 1,7 a Giotto končí. Máme tu odpadlíka. Bude z toho nějaký safety car nebo něco? Už jsme strašně dlouho neviděli safety car. A myslím, že ani tentokrát nebude. A pozor, opět modré vlajky a to vypadá velice špatně, protože to vypadá, že je úplně v pohodě, že se tam Hamilton dostane před něj a mě tady zbrzdí v kops. Ne, nakonec to nebyl takový průser. Chybí už jen opravdu kousíček a já jsem vlastně čtvrtý, já jsem si teď ani neuvědomil, že v podstatě bojuju o bednu. Už ani nevím, jak to na tom pódiu vypadá, ale nejsme daleko, když jsem teď ztratil zase. A do 10 minut má přijít déšť, který už asi neuvidíme, protože do té doby budeme v cíli, ale kdo ví, pokud by se přihnal nějak rychleji, co by to ještě mohlo způsobit. Jsem blízko, jsem pod vteřinu, ale ne v detekční zóně podle mě. DRS zatím nebude, ale pokud se udržím v tom tempu, tak by to mohlo vyjít. Ještě kousek. Bottas je tam potom 3 vteřiny vepředu. To už asi není úplně reálná šance, ale kdo ví, snad se může ještě všechno možné. A kdyby mi ten souboj a ta stíhací jízda směrem k Hamiltonovi neměla víc, tak bych případně přepustil Norrisovi místo zpět. Zatím to úplně nevypadá, že bych se najmout nedokázal dotáhnout na nějaký útok. Ale DRS by nám mohlo samozřejmě pomoci. A nechybí nám k němu moc. 21. kolo. A možná ještě svedeme bitvu o pódium. To by byl fantastický výsledek, po dlouhé době dobrý výsledek. Jen to nepodělat, ale tady vždycky Hamilton ujede výrazně. Vypadá to, že teď už ví, že... ho mám v hledáčku v mířidlech před sebou a dupl na to. Máme DRS, ale bohužel velký problém v podobě jednoho z jezdců Alfa Romeo, kterého Hamilton smlsne jako marina, daroval mu rychlost. Pravděpodobně i DRS-ko, já tady s ním teďka budu mít velký problém, musel jsem to tam risknout. A doufat, že ho nesrazím. A teď by to mohlo být stále pod vteřinu. Do další DRS zóny, ano. Ano. Snažím se, začínat to kouzat, ale nic jiného nezbývá, ani nedýchám. Srdce mi buší. Takhle skvělý výsledek už jsem tady dlouho neměl a máme ho na dosah ruky. Jen se natáhnout trošku. Je to tady a pojď! Bottas 2,7. Stále není blízko Hamiltonovi tak, aby mu pomohl s DRSkem. Ale opatrně tady už to může ustřelit na ojetých pneumatikách. Tady ten Mercedes sedí lépe. To bylo na milimetry, mám jsem byl v trávě. 6 desetin, 5 desetin, 4 desetiny, teď jsem byl dost blízko na to, aby ten efekt toho DRSka byl výrazný. S pomocí slipstreamu a baterie, já jsem za ním. Mám tě, kamaráde. Mám tě a... podělal jsem to. Přes to nejrychlejší kolo. Paliva máme dostatek, to je v pohodě.
Hlavně žádné chyby. Pojď, teď jsem nejblíž, jak jsem byl. Deresko je tady, tohle šance na útok. A Hamilton to tam skvěle na brzdy nějak podržel ještě. Byl jsem si jistý, že ho mám. Nicméně nemám. Teď by toho našeho soupeření mohl využít Norris, který ale je 3 vteřiny za námi. To je celkem daleko. Okamžitě baterie, okamžitě DRS. Já myslím, že musím být blíže. Blíže. Ale pozor, mohl bych to zkusit opět. Verstappen na prvním místě jsem tam viděl na chviličku nahoře, že má penalizaci nějakou. Ale ten bude mít takový náskok, že je mu to asi... prd. Že je mu to jedno. Bitva s Hamiltonem pokračuje. Tak to je naprosto šílené. To asi nevidí úplně ochozy rády. Že Hamiltonovi hrozí, že nebude nástupních vítězů, pokud ho zdolám, ale už mi to nedrží. On samozřejmě ty pneumatiky taky nebude mít, kdo ví jak super stavu, ale odolává i bez DRSka, já tady nemám kudy. Ještě tady pozor zase další, jezdec okolo zpátky. Některé z těch slabších týmů v této sezóně už jsou opravdu dost pozadu. A mají velice špatné tempo. Ty vole, mě to zase nevíde, pust i mě, prosím. Dobře to nik. Viděli jste, jak mu to tam krásně sedlo lépe, jak mu to tam pěkně drželo. Tady se nesmím nechat moc vidět oči, ta nevěd tam příliš rychle. Tady to na útok nebude, já jsem to podělal, my se blížíme do posledního kola, to vypadá špatně. To vypadá velice špatně. Musím si to připravit, Verstappen nejrychlejší kolo. A sebral mi potvora nejrychlejší kolo, a to jsem si ani neuvědomil. Jsme v posledním kole Velké ceny Velké Británie, Hamilton jede jako ďábel. Dal jsem do toho úplné maximum. Pojď. Je strašně daleko. Teďka, když jde do tuhého, tak... ty zkušenosti jsou znáta. Už mi to vůbec nezvládají pneumatiky. Tady už jsem strašně daleko. A Hamilton nadále ujíždí, teďka už ztrácím výrazně. Myslím, že už jsem pneumatiky totálně oddělal. A je po šancích, takže jsem tady špatně zařadil. S DRSkem se ještě přiblížím možná na 5/10. Ale už mě tady nepoudrží ty pneumatiky tak, abych mohl pozdě to tam fouknout. Tady byla poslední příležitost k nějakému útoku. Hamilton to bohužel zvládl. A tak čekám na Norrise, který si převezme zpět to 4. místo, které jsem mu sebral ve snaze útočit na Hamiltona. Ale jak bylo řečeno, pokud se mi to nepodaří, pozici mu vrátím zpět, protože ty body potřebuje mnohem více než já. Na jednu stranu obrovská radost z dobrého výsledku, na druhou stranu a navíc dobrá radost z toho, že jsem konečně se cítil dobře v tom voze. Po dlouhé době prostě jsem se nepral s tím vozem a nebyl celý závod nasraný, že prostě se to auto chová podivně a špatně se řídí. Tady na Silverstone to sedělo dobře, jelo se s tím dobře. Měl jsem tempo především na těch žlutých pneumatikách, dojížděl jsem ještě přede mnou a to je vždycky ten nejlepší pocit, jaký člověk může mít.
A bitva to byla neskutečná, užil jsem si ji maximálně, takže i když to nakonec Hamilton udržel, byl jsem blízko a je to doufejme, konečně trošku takové, doufejme náznak lepších zítřků a doufejme, že v té formě budeme pokračovat. Škoda, byl jsem blízko, v pódiu, nakonec je to Hamilton, kdo se raduje. No a tady vidíte důvod té Verstappenovy penalizace, která ho nakonec stáhla vítězství. Protože já myslel, že má nějaký určitě obrovský náskok, on neměl. Měl Bottas relativně kousek za sebou a touto penalizací se Bottas dostal na první místo a zvítězil. A Verstappen dostal penalizaci za ignorování žlutých vlajek, to je zajímavé. Já myslel, že to ve hře není. Protože jsme viděli kolikrát v minulých závodech, že mě tam pod žlutýma vlajkama jezdci předjížděli, jako by se nechumelilo a penalizace nedostali, když to tady Verstappen dostal penalizaci za ignorování žlutých vlajek. Tím, že už neměl žádný pitstop, tak se mu to nepřípočítalo v pitstopu, ale dostal to potom k času. K výslednému času po dojetí do cíle, takže tím ztratil vítězství. Já jsem byl také blízko už penalizace, protože jsem tady měl dvě varování z úvodu závodu za překročení limitů, takže už to bylo také na hraně penalizace, naštěstí jsem to přežil. No a tady tedy výsledné celkové pořadí, včetně té penalizace Bottas, Verstappen, Hamilton, Norris nakonec tady čtvrtý, pro mě páté místo z 11. na startu, opět pěkný postup nahoru a hned z toho mám mnohem lepší pocit než z těch předchozích závodů. Užil jsem si ho maximálně, za mnou Ricardo, Gasly, Sainz, Perez, Alonso posledním bodovaným. Bohužel nakonec Bottas to nejrychlejší kolo, já jsem ho chvíli měl ve své moci, ale Bottas tam vyloupil šílenost. Vyloupil tam nakonec šílenost a masivně vylepšil ten nejrychlejší čas. No a tady vidíme zbytek jezdců, opět dost jezdců okolo, tentokrát ne tak zásadně, jako v některém z předchozích závodů, no a nedokončil závod pouze jeden jezdec, a to Luca Giotto. Škoda, máme dost bodů do poháru konstruktérů, ale bohužel oba Mercedesy jsou před námi, takže to není úplně ideální. Tady máme tedy celkové pořadí, Verstappen 199 bodů, atakuje už 200, Norris o 46 bodů za ním, Hamilton třetí, potom Gasly, Bottas se dostal na páté místo před Pereze, já jsem se vyhoupil přes Sainze na osmou příčku a budu doufejme dotahovat Ricarda Pereze s Bottasem. A uvidíme, kam ten můj výšlap až povede a kde skončí. A za mnou potom Sainz, Leclerc, Alonso, Ocon, Lungard, Zhou a Russell. Ostatní bez bodu, velká hromada jezdců bez bodu. Ani to moc nevypadá, že by se kdy k bodům v této sezóně měli dostat. Zaostávají úplně extrémním způsobem. V poháru konstruktérů Red Bull na čele 46 bodů. Má Mercedes, ten je dotáhl. My ztrácíme 77 bodů na vedoucí tým, Ferrari za námi, McLaren je jim v patách, potom velká díra a Alpine, velká díra a Aston Martin s Alfou Tauri a zbytek bez bodu. Tak dámy a pánové, to bychom měli. Jak nemám moc Silverstone rád z pohledu jezdeckého, tak z nějakého důvodu tentokrát jsem si to užil tady úplně maximálně tu jízdu, strašně mi to bavilo a sedělo to tady dobře, jelo se s tím vozem konečně trošku dobře. Myslím si, že prostě asi problém je něco v setupech, kdy těžko říct, jestli prostě v nějakém peči oni něco nezměnili, tím pádem prostě nějaké to část toho nastavení těch vozů už teď třeba nefunguje a chce to nějak aktualizovat a pozměnit. Může to mít spoustu různých důvodů, každopádně musíme se s tím nějak poprat. A doufejme, že skutečně teď už to bude jen a jen lepší. Nevzdáváme to, bojujeme. Já vám všem díky za pozornost. Děkuji těm, kteří nade mnou ještě nezlomili hůl, kteří podporují, fandí, sledují, drží palce a snad sklidíme časem nějaké to ovoce. A bedna by bodla určitě. Loučím se s vámi, mějte se, naviděnou, naslyšenou.